zasínám. Pod dekou jako žavá saň se tím podstéká po rukou. Usínám, to bych neměnil. Ztratil jsem možnost poznání, na věky kousej do tebe. Vzpomínky do snů proměnil. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Teď už je jedno, co se může stát, dám v klidu pivo do hlavy. Dvě lehký cíga pro případ, že mi zas zmizíš ve světlech lamp. Je to o lásce nezastaví a stojí za ní bojovat. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Příjemný krásný podvečer, vážení přátelé. Máme krátce po 19. hodině, posloucháte Svobodné rádio a od mikrofonu vás zcela neobvykle vítá moderátorská dvojice ve složení mé Mališko s Milan Zadělák a... Zdeněk Chytra, pěkný dobrý večer, ještě jednou. Já jenom doplním, že nejenom my dva se účastníme vysílání, ale vedle mne sedí také duše Svobodného rádia Martin Dukát, který dnes bude obsluhovat techniku, bude tedy technik, bude nabírat vaše případné telefonáty a číst vaše SMSky. Martine, i tebe zdravím, ahoj. Takže děkuju a přeji vám krásný večer a už vás odevzdávám do dobrých rukou krále Miroslava. Prosím. Já jenom prozradím posluchačům, že já se nacházím v kladenském studiu a Zdeněk Chytra se nachází v tuto chvíli v Brně. Zdeňku, je to tak, jsi opravdu v Brně? Ne, já nejsem v Brně. Já jsem teďkon v dlouhý loučce u Olomouce, protože jsem potřeboval zajet za Ivanou Schneiderovou, ale to nevadí. Každopádně já jsem ve studiu Berlín, tak jako obvykle. Než vás pustím, pánové, oba dva ke slovu, tak protože v tom mám trošku technický zmatek a nerad bych, aby ho měli i naši posluchači, ať Martin Dukát teda řekne, nebo ty, Milane, číslo do studia, kam mají naši posluchači směrovat svoje dotazy. Své případné dotazy a SMS zprávy můžete směrovat tedy na naše pražské telefonní číslo nebo vůbec telefonní číslo 731 908 213. Ještě jednou zopakuji, 731 908 213. To je číslo k nám do studia. A my už během vysílání můžeme nabírat vaše SMSky a v druhé části pořadu se těšíme na vaše telefonáty. Prosím tě, Zdeňku, ty jsi v Brně, ty teda nejsi v Brně, ale normálně žiješ v Brně. Cítíš se více jako Brňák, nebo jako Němec, nebo dokonce jako Pražák? Jak je to s tebou? Já jsem se narodil v Praze, 15 let jsem byl v Berlíně, kde jsem střídavě tedy do dneška Brno, Berlín, Berlín, Brno. Já jsem Bčko. Takže já to beru, můžeme to brát tak, že teď momentálně jsi Brňák.
jo, tak jo, já bych jo, to... Jo, jasně. Jak ti chutná Starobrno? Já nepiju pivo, takže... Jak hraje Kometa Brno fotbal? Vůbec nevím, protože se sportu nevěnuju, já se věnuju politice. Tak i kdyby si všechno pochválil, tak jak by řekli Brňáci, stejně dostaneš do držky. Protože největším odvěkým nepřítelem je pro Brno je Praha. Já tedy vůbec nechápu, proč. Doufám, že to je jenom taková říkačka, protože já osobně mám Brňáky a Moravu a Brno všeobecně hodně rád. Ale já musím teď prozradit, abychom to zkrátili a nezdržovali, že Zdeněk si koupil takový úplně nový, chromovaný, nerezový otvírák. A to sice ne otvírák na konzervy nebo dokonce na pivo, ale otvírák na témata. Protože my dnes chceme otevřít několik témat, o kterých jsme přesvědčeni společně, že vás budou určitě zajímat. Tak Zdenku, můžeš použít svůj nový otvírák na témata, témato otvírák, ne na tomato, ale témata, a nastínit našim posluchačům, která témata nás dnes čekají. Tak zcela rozhodně. Dnešním nejžhavějším tématem, a je to tedy ne moje téma, ale zejména tvoje téma, Milane, tak je aféra, kterou rozpoutal zejména Český rozhlas a ve spolupráci s takovými velkými osobnostmi, jako je pan Máca a další, z evropských hodnot. A to je kauza Rusa Alexandra Franchettiho. Myslím, že tomuhle tomu tématu se budeme věnovat hodně dlouho. No a potom další témata, tak jak se nám na ně dostane čas, tak samozřejmě jsou tvoje postřehy z Ukrajiny, z Ruska, protože není žádným tajemstvím, že ty jsi novinář nebo reportér, který osobně bývá velmi často na místě, takže rozhodně si nenechám ujít tuhle tu příležitost a pěkně si tě vyspovídám. No a pokud nám zbyde čas, tak bychom ještě mohli okomentovat tu skvělou translimpiádu, teda olympiádu, protože to, co se tam děje, to už opravdu je vrcholem dekadence minimálně dnešní doby a dnešní společnosti a s tím spojená témata. Takže takhle bych ty okruhy tedy nechal na dnešní vysílání. Já bych ještě doplnil, že možná se dostane ještě na další témata, o kterých jsme předběžně mluvili více či méně, například dodávky o něch stíhaček F-16 na Ukrajinu, vůbec jak se ta válka, ty už to nakousil, jak se ta válka bude vyvíjet, ale také jsme si připravili téma, nebo alespoň já, LGBT komunita, ty slavné pochody, které se na nás chystají v několika dalších dnech, tak to jenom na začátku takové, abyste věděli, na co se můžete těšit. Tak Zdenku, vytáhni už konečně ten svůj otvírák na ty témata, otevři první téma. Ano, jdeme na velice žhavé téma a to je kauza točící se kolem Rusa Alexandra Franchettiho. Já jenom připomenu to, co psal mainstream, tedy veřejnoprávní Český rozhlas, a potom se pustíme do debaty. Vrátíme se do dubna 2022, kdy policie obvinila Rusa Alexandra Franchettiho za účast na ruské anexi Krymu. V Sevastopolu měl vytvořit tedy speciální rozvědnou skupinu Severní vítr, která chránila oblast a spolupracovala s ruskou námořní flotilou. Národní centrála proti organizovanému zločinu potvrdila obvinění Franchettiho za účast na zločinecké skupině v souvislosti s anexí Krymu. No a o Franchettiho se zajímala i Moskva. Osobně se za něj postavil šéf ruské diplomacie Sergej Lavrov. Moskva protestovala proti jeho vydání na Ukrajinu. Franchetti byl krátce propuštěn z vazby, ale okamžitě znovu zadržen policií a obviněn. Marek Bodlák z vrchního státního zastupitelství poté potvrdil trestní stíhání Franchettiho za účast na organizované zločinecké skupině. Soud měl rozhodnout, zda Franchetti půjde zpět do vazby. Franchetti v rozhovoru na internetu posléze měl přiznat, že vedl rozvědnou skupinu Severní vítr na Krymu.
No a Franchetti žil v České republice od 90. let a pracoval jako trenér ve fitness studiu. V roce 2019 popřel, že by na Krymu dělal cokoliv nelegálního. Franchetti měl podle Českého rozhlasu úzké vazby na separatistické vůdce na východní Ukrajině a privilegovaný přístup k elitním skupinám separatistů, což ukazovalo na jeho údajně významné postavení. A Franchettiho důvěryhodnost a přístup do elitních kruhů separatistů ho činili opět podle informací Českého rozhlasu cenným pro Moskvu. To jsou informace, které zveřejnil Český rozhlas v dubnu v roce 2022. A v červenci 2024, tedy můžeme říct v současné době, Městský soud v Praze neprojednal kauzu Alexandra Franchettiho, a to kvůli nepřítomnosti jednoho z přísedících. Projednávání bylo odročeno o jeden týden. Franchetti je obviněn z účasti na ruské anexi Krymu v roce 2014, během níž se údajně podílel na násilném zadržení minimálně 11 proukrajinských lidí. Původní rozsudek, který Franchettiho zprostil obžaloby za nedostatek důkazů, zrušil pražský vrchní soud. Kauza byla vrácena prvoinstančnímu senátu k novému projednání. Franchetti je obžalován ze spáchání zločinu účasti na organizované zločinecké skupině s možností trestu odnětí svobody až na 15 let. A Franchetti využil doby mezi nepravomocným zprošťujícím rozsudkem a rozhodnutím vrchního soudu, opustil Českou republiku a vrátil se do Ruska. Tento podle Českého rozhlasu útěk může protáhnout celé řízení. Pokud padne odsuzující rozsudek, může Franchetti požadovat provedení veškerých důkazů ve své přítomnosti, což by znamenalo nutnost jeho návratu do České republiky. Franchetti podle obžaloby v únoru 2014 založil na Krymu, jak již bylo několikrát zmíněno, ozbrojenou skupinu Sevastopolská obrana a vedl 12členou skupinu Severní vítr. Prováděl diverzní akce a získával zpravodajské informace pro ruské námořní síly. Franchetti obvinění popírá. Tvrdí, že hlídal v lese, aby ochránil obyvatele Sevastopolu. Do Sevastopolu údajně dorazil až po začátku anexe. Česká policie Franchettiho zadržela na základě ukrajinského zatykače v září 2021 na letišti Václava Havla, tedy srozumitelně na Ruzyni. Po rozhodnutí vrchního soudu o hrozbě porušení lidských práv byl propuštěn z vazby, ale okamžitě znovu zadržen a obviněn Českou národní centrálou proti organizovanému zločinu. No a závěrem, Franchetti byl v srpnu 2022 obžalován vrchním státním zastupitelstvím. V říjnu 2022 padl nepravomocný zprošťující rozsudek, po kterém Franchetti odcestoval do Ruské federace. Tak. Jak tě tak poslouchám, Zdenku, tak je to pěkné kvítko, ten Franchetti, jak jsi o něm hovořil. Já ti děkuji za naprosto vyčerpávající a poměrně přesné informace. Po těchto informacích by se dalo usuzovat, že už k tomu v podstatě nemám co dodat, ty jsi řekl úplně všechno, ale to je omyl. Mám, a já nevím, jestli to víš, ale možná to někdo tuší, Alexander Franchetti je, dalo by si říct, můj osobní kamarád, známe se už několik mnoho let. Jsme kamarádi a on mi vlastně tuto kauzu, to všechno, jak to bylo s tou anexí na okupovaném Krymu, on mi toto všechno vyprávěl osobně jako přítel. Když jsme se setkali poprvé, to bylo někdy v roce 2019, 2020, tak nějak, a to bylo na Krymském poloostrově v Sevastopolu, kde já jsem byl navštívit bike show, kterou tehdy pořádali Noční vlci Rusko. To byla opravdu velká akce. A Alexander shodou okolností nám dělal takového jakoby průvodce, řidiče, a vozil nás potom se Sevastopolu a staral se o nás. A já jsem vůbec v té době netušil, že on má nějaké vazby na Českou republiku. A asi třetí den, když jsme jezdili na nákupy a na různá setkání a na tu vlastní bike show, tak já jsem si všiml, že jeho osobní automobil značky Volvo má pražskou SPZ, pražské číslo, což mi začalo být divné, a zeptal jsem se ho rusky,
jak je možné, že nás on v Sevastopolu vozí svým autem s pražskou značkou? Co to jako znamená? A on mi tak s takovým pohledem nevinným sobě vlastním řekl, no já mám v Praze dceru a bývalou přítelkyni, takže já jsem v Praze hodně dlouho bydlel a do Prahy často jezdím. A já jsem mu říkal, a to bys měl umět trošku česky. On mi perfektní češtinou říká, no to si píš, že umím česky. Proč vlastně spolu 3 dny mluvíme rusky a já vůbec nevím, že mluvíš česky. Tak takový jsme se seznámili, navázali jsme takové opravdu hezké přátelství a když jsem potom z toho bike show odletěl do Prahy, tak jsme si samozřejmě telefonovali, psali jsme si a já jsem mu psal, co děláš, jak se máš a on říká, no jedu, jsem pořád na cestách za volantem, když jsem mu psal druhý den, tak mi říkal to samé, pořád jedu. Já říkám, kam pořád jezdíš, jsi nějaký řidič z povolání? No to ne, ale já prostě hodně jezdím. A když jsem se asi po 4 dnech po návratu vracel z Brna do Prahy domů, tak mi najednou Franchetti volá a říká, hele, co děláš? Říkám, no tentokrát zase řídím já jedu z Brna. A on říká, a budeš asi tak za hodinu, za 2 v Praze? Říkám, no budu. Tak víš co, dáme si kafe. Následovalo trapné ticho, přemýšlení. Říkám, počkej, jak kafe, ty jsi v Praze? No ještě ne, ale budu tam asi tak za 30 minut. Tak on přijel do Prahy a dokonce bydlel u mne, protože je to kamarád a ukázalo se, že to je výborný člověk a dobrý trenér a při té příležitosti mi samozřejmě několikrát vyprávěl, co se na tom Krymu stalo. Já jsem mu říkal, když dorazil do Prahy a proč si jel autem takovou oklikou, tam horem přes Polsko a tak dále. On říkal, no já přece nemůžu na Ukrajinu. A já naivně jsem se ptal, a proč bys nemohl? On říká, no nemůžu na Ukrajinu, protože na Ukrajině je na moji hlavu vypsaná odměna více než 100 000 euro. Já říkám, ježišmarja, to mi ani neříkej. On říká, no, je to tak? A já všetečka říkám, a co by se stalo, že si hypoteticky, kdyby ti ty Ukrajinci opravdu chytli, kdybys tam jel? A když ho budu citovat, tak on řekl, no, nejdříve by mě trošku pomučili a potom by jsem zmizel. Tak tohle podle jeho vlastních slov by s ním udělali Ukrajinci. No a poté se stalo, že byl zatčený, jak ty jsi říkal, na ruzinském letišti a mě okamžitě vystanula tato jeho odpověď, co by se stalo, kdyby ho vydali na Ukrajinu, že by ho trošku pomočili a potom by zmizel ze světa. A přesně toto vydání mu hrozilo. A tady se přímo naskýtá otázka, která mě velmi zajímala, jak je možné, že vůbec Česká republika řeší Alexandra Franchettiho, který něco dělal na Krymu, to je úplně jedno, co dělal na tom Krymu, a Ukrajina ho chce. A proč ho soudí Česká republika? Je to legální, je to možné? Jaký je tvůj názor, Zdenku? Já zase můžu to okomentovat podle těch zdrojů, těch veřejnoprávních médií našich, kde oni v podstatě toto vlastně obhajují tím, že byl ukrajinskou stranou vydán na Franchettiho mezinárodní zatykač. Tak a já v tuto chvíli tě přeruším. Ty jsi řekl důležitou věc. Takto zpráva proběhla i v našich médiích. Já to ještě zopakuji. Ano. Byl vydán mezinárodní zatykač, na základě kterého byl Franchetti zadržen. A já jsem podle slov jeho právníka, samozřejmě my se známe s panem doktorem Denisem Kašičinem, který ho v jednu chvíli zastupoval, a podle jeho slov se nejednalo vůbec o zatykač a už vůbec ne o mezinárodní zatykač. Tam se stalo to, že ukrajinská strana se dozvěděla, že Franchetti je v České republice, tedy v Praze, a požádala českou stranu o jeho zadržení a následné vydání na Ukrajinu. Což je samozřejmě velký rozdíl. Dobře, ale přeci jenom, pokud na nějakém základě, tak Národní centrála proti organizovanému zločinu, pokud tedy potvrzuje obvinění Franchettiho za účast na tedy nějaký tý zločinecký skupině nebo těch skupinách v souvislosti s anexí Krymu, tak to musela udělat na nějakým právním základě. Nebo se mýlim?
No, nemýlí se, mělo by to tak být. Otázka je, jestli ten právní základ opravdu byl. A já jsem právě tuto otázku, která mne delší dobu trápí, tak já jsem zavolal zrovna shodou okolností dnes dopoledne tomu právníkovi, doktoru Denise Kašečinovi, který ho zastupoval. A právě jsem se ho zeptal na tuto otázku, zdali je to možné, jestli by se mi k tomu mohl nějakým způsobem vyjádřit, jestli to vůbec právně lze. A bylo mi řečeno, že tady se jedná o zásadu ochrany a zásadu takzvané univerzality. A to vyjádření, které mi poslal, kratoučké, já si s dovolením ho přečtu, abychom viděli, o co tady vlastně jde. Takže cituji. Určitě. Trestní zákoník umožňuje stíhání osoby na území České republiky pro řadu trestných činů spáchaných v zahraničí. Přičemž tyto trestné činy jsou vymezeny v paragrafu 7 trestního zákoníku a mezi nimi mimo jiné je teroristický útok, účast na teroristické skupině a tak dále. Celkem je tam uvedeno 28 trestných činů a k tomu je nutné dodat, že trestní stíhání může být vedeno i pokud takový trestný čin spáchá v cizině cizí státní příslušník nebo osoba bez státní příslušnosti, dokonce pokud nemá na území České republiky povolen trvalý pobyt. Tak tolik odpověď doktora Denise Kašičina. Tak co myslíš ty, Zdenku, je to oprávněné? Já myslím, že čistě z morálního hlediska je to úplně špatně, ale z hlediska zákonu to prý je. Dokonce mi říkal do telefonu právník, že kdyby například byl v České republice dopaden Bin Laden, tak by mohl být za tyto činy, které spáchal kdykoliv na světě, souzený u nás podle stejného zákoníku a stejných paragrafů. Mm-hmm. To je dobrá poznámka, nebo dobrý poznatek, protože by se to mohlo do budoucna hodit. Já bych teď trošku odbočím, jestli se na mě nebudeš zlobit. Ne, ne. Já bych si docela dobře dokázal představit, kdyby takovýto zatykač nebo takovýto postup byl praktikován u lidí u nás v České republice jako George Soros, Bill Gates a podobně. Ale zpátky k té kauze. Já totiž to k ní mám několik dost takových, řekněme, faktických dotazů. To, co zajímá mě a co bude zajímat asi i posluchače, ty tvrdíš tedy, že se s Frančetým osobně znáš a že jste spolu o vlastně této situaci na tom Krymu a vůbec hovořili. Jak je to tedy s tou jeho účastí na těch za prvý na ruské anexi Krymu v roce 2014, protože ta obvinění, která proti němu padla, tak jsou dost, řekněme, ostrá, jo, a jsou tam dost vysoký tedy sazby trestní. Jak to tedy s tím obviněním z účasti na anexi Krymu u toho Frančetyho je podle tvých poznatků? Ano, tak ty jsi říkal, že tvrdím, že se s Frančetym osobně znám. Já to nejenom tvrdím, já jsem s ním naprosto jistý. Já to nerozporuju, možná jsem to prvně položil, tu otázku. Ne. Tady se musíme nejdříve zamyslet, jak je to s účastí na anexi Krymu. Šlo vůbec o anexi, protože anexe znamená, a to jsem si zjistil podle právních výkladů, že anexe je, když někdo zabere násilím cizí území, ale tady nebylo nic násilím. Tady šlo o referendum, které sice západní svět neuznává, ale to referendum tam opravdu proběhlo a opravdu 98% účast a více než 90 hlasů v této účasti rozhodlo, že chtějí být Krymané součástí Ruska, tak tady asi už nelze mluvit o anexi. A pokud jde o samotného Alexandra, který, já mu budu tedy důvěrně říkat Saša, tak jak jsem zvyklý, tak pokud jde o jeho účast na této, ukazuju uvozovky, anexi, tak opravdu on se do toho velice aktivně zapojil, protože on v té době byl v Rusku a na Ukrajině měl přítelkyni, teda na Ukrajině, omlouvám se, na Krymu, měl tam přítelkyni a dítě. A začaly se projevovat takové tendence, že Ukrajinci chtějí
zničit Krym, že ho chtějí vojensky obsadit a tak dále. A on cítil prý, podle jeho vlastních slov, jakousi povinnost jet za svojí přítelkyní a chránit ji před Ukrajinci, kteří tam chtěli dělat nějakou podvratnou činnost. On hovořil o nějakých požárech, výbuších elektrického zařízení. Byl tam i nějaký velký blackout a on tomu chtěl zabránit, proto tam přijel. A opravdu zorganizoval tu severní vítr, tak se jmenovala ta skupina, kterou organizoval a vedl. A podle jeho vlastních slov tato skupina měla za úkol mapovat ty ukrajinské živly, které se tam snažili lesem dostat tajně a připravovat nějaké atentáty, nosili tam výbušniny a tak dále. A on, jak říkal, tyto lidé a tyto výbušniny především jim bral a předával tyto zprávy svým nadřízeným. Takže on z jeho pohledu vlastně dělal to, co by prý dělal úplně každý v jeho situaci. Když chce někdo napadnout jeho zemi, jeho rodinu a tak dále, tak je prý povinností každého chlapa toto bránit. Já jsem toto dokonce i zaznamenal na kameru v rozhovoru se Sašou a ten celý rozhovor já ho po částech uvolňuji ve své facebookové skupině Asbest, možná hodně posluchačů už zná a tam tyto rozhovory můžete slyšet. On mluví česky, takže není třeba žádný dubbing, žádný titulky. Všichni uslyšíte, uvidíte, jak Saša vypráví tento svůj příběh. On mi kromě toho, jak vlastně probíhala ta vlastní anexe toho Krymu, tak on mi povídal i různé další historky už z té války na Donbase a tak dále, co on zažil. Je to tak brutální, že ani o tom nemohu takto veřejně na vlnách rozhlasu mluvit, ale nicméně v tom rozhovoru všechno je a pokud to někoho zajímá, pokud máte zájem o toto téma, tak facebooková skupina Asbest a tam si můžete dohledat první část tohoto rozhovoru a budou následovat další, myslím, že to vyjde na 10 částí, 10 dílů určitě. Takže abych odpověděl na tvoji otázku, Zdenku, tak ano, Saša se účastnil té anexe Krymu. Všechno to, co se říká, dá se říct, že je pravda, ale z jeho pohledu to není žádný terorismus. On říká, že nepadl jediný výstřel a není sám, kdo to tvrdí. Sami Krymané říkají, že k té přeorientaci, abych tak řekl, na Rusko došlo úplně klidnou cestou. Lidé si to odhlasovali v referendu a nepadl jediný výstřel, nikdo neumřel. Takže on říká, jak já můžu být obviněn z terorismu, když jsem vůbec nedržel zbraň, nikdy jsem nevystřelil a tak dále. Je to takové celé zvláštní a jak už jsme zvyklí z propagandy, tak všechno se dá překroutit a propagandisticky využít nebo zneužít. Podle obžaloby právě v únoru 2014 tak měl založit na Krymu, a to si tedy potvrdil, skupinu Severní vítr, ale je tam ještě jedna skupina, která je podle té obžaloby nezákonná, ozbrojená, Sevastopolská obrana. Tak, jak oni tvrdí, že tedy prováděl diverzní akce a získal zpravodajské informace, o tom si teďkon mluvil, ale já se chci zeptat na tu ozbrojenou skupinu Sevastopolská obrana, protože ty si teďkon říkal, že tam nepadl jediný výstřel a přitom ta obžaloba mluví jinak. A tak obžaloba a vůbec naše média mluví jinak, než je skutečnost. Když si vezmeme, že všechno, co se děje v Rusku, na Krymu a není to požehnáno a posvěceno Ukrajinou, tak je nezákonné, protiprávní, zrůdné a tak dále. A to se dá říct i o této skupině. Ta skupina mohla být, já jsem tam tehdy nebyl úplně s tou skupinou, ale připouštím, že mohla být ozbrojená, ale trvám na tom, že tam žádný výstřel nepadl, nedošlo k žádným přestřelkám, k žádnému násilí. Zkrátka po tom referendu, kdy si občané, obyvatelé Krymu odhlasovali, že chtějí být pod Ruskem, tak vypukly bouřlivé oslavy v ulicích. Dalo by se to přirovnat k osvobození Rudou armádou, k osvobození Paříže. Lidé tančili v ulicích, házeli květy a byla to taková několikadenní euforie. A potom tedy přijeli ruská auta, rusové a tak dále. A začalo se dít to, co se děje a děje se to dodnes, tedy
já bych řekl, takový upgrade Krymského poloostrova, protože všichni Krymané, a teď musím říct důležitou věc, Krymané se necítí byti ani Rusy, ani Ukrajinci. Krymané jsou prostě Krymané. A oni sami, jak říkají, žili pod Ukrajinou a to se jim úplně nelíbilo. A pro ně je tedy lepší, výhodnější žít pod Ruskem. Ale oni mají určitou autonomii. Oni mají, já už jsem o tom tady hovořil na vlnách Svobodného rádia, Krymané mají svoji vládu, svůj parlament, všechno svoje, s výjimkou prezidenta, protože oni uznávají prezidenta Vladimíra Putina, oni nemají žádné tendence mít až takovou autonomii, že by museli mít i svého prezidenta. Takže oni milují toho prezidenta Putina, protože prezident Putin vyhlásil dlouhodobý plán na obnovu Krymského poloostrova. A on na to potřebuje několik let. A on řekl, co bude dělat, co kolik let bude trvat, a on to dělá. A Krymané nechtějí jiného prezidenta, protože mají strach a obavy, a já myslím oprávněné obavy, že by se ta rekonstrukce toho Krymu s jinou vládou a s jiným prezidentem mohla zastavit nebo zbrzdit. Oni vidí, že Putin dělá přesně to, co řekl, že ten Krym opravdu buduje, že tam jsou obrovské investice Ruska na ten Krym a z Krymu, který byl až do roku 2014 vyloženě zaostalým územím, tam když si představíš silnici, například ze Simferopolu do Sevastopolu, což je nějakých 100 kilometrů, a jelo se to celý den, a výjimkou nebylo, že auto muselo vjet do pole, aby si neurvalo nápravu, a dneska tam jedeš ani ne hodinu po úplně krásné moderní dálnici, tak ten pokrok je tam vidět, vidí ho Krymané, vidí to návštěvníci, protože na Krym je velká rekreační oblast a téměř celé Rusko jezdí na Krym na dovolenou, protože Jalta je naprosto nádherné město, když si představíš například Karlovy Vary, ale u moře, tak ti vyjde Jalta, Balakláva a podobně, tak to jsou místa, na které Rusové velmi rádi jezdí. A ti Rusové i Krymané tyto změny samozřejmě vnímají. Na Krym do těch letovisek už se dá dneska dostat velice pohodlně, všude jsou pumpy, infrastruktura, navíc se staví nové domy. A ty pozůstatky, to, co tam je vidět ještě starého, tak to už místní vnímají jako takový skanzen a jsou vlastně rádi, že to tam je, protože je to taková nostalgická vzpomínka na staré špatné časy, kde byli pod Ukrajinou. A když se Krymanu zeptáš, co by na to řekli, kdyby se vrátil Krym pod Ukrajinu, tak jediná odpověď, která se dostává, dostala by se tobě, stejně tak jako mě. Ježíš Maria, pro Bůh, to ne, to už jsme zažili. tak to se na to dívají Krymané. A když jim řekneš, že co by se stalo, kdyby přeci jenom ta Ukrajina se tam nějak dostala, přeci jenom ta západní podpora té Ukrajiny je veliká a mohlo by se stát, že by se tam nějak dostali, tak odpověď je zase od všech lidí stejná. A sice, no jen ať to zkusej a uvidějí, tak Krymané si nedokážou vůbec představit nebo připustit možnost, že by se Ukrajina znovu vrátila pod Krym, pod tu Ukrajinu. Teda Krym, aby se vrátil pod Ukrajinu, abych to upřesnil. Já si myslím, že to Hitler měl větší šanci dobít Anglii a Londýn než Ukrajina Krym. Je to naprosto science fiction. Takže abychom se vrátili k tomu tématu, tak to referendum tam proběhlo a to, že ho svět neuznává, je naprosto předvídatelné, očekávané, zrovna tak jako referendum na Donbase, v Doněcku, v Luhansku a tak dále, referendum o připojení těchto oblastí k Rusku, tak naše vlády, naše zpravodajové už informovali o tom, že referendum je neplatné ještě mnohem dříve, než vůbec začalo, už bylo neplatné, takže to také o něčem svědčí. Mě v téhletý souvislosti napadá taková jedna otázka. Zelenský se nedávno vyjádřil v tom smyslu, že by tedy byl nějakým způsobem ochoten snad vyjednávat o příměří na tedy Ukrajině a to i s tím, že by postoupil ta dobytá území, jak to politici a mainstream tedy takto nazývají, tak tato území by postoupil za určitých podmínek tedy Rusku. Já se přiznám, že jsem tím byl za prvý docela dost překvapený, protože my tady posloucháme už
vlastně od začátku vypuknutí toho konfliktu, od našich vládních představitelů, že Rusko musí být poraženo a Rusko musí být vyhnáno z těchto ukrajinských území a podobně. Krym musí být dobyt ještě koncem minulého roku, pokud se nemýlím, tak Volodymyr Zelenský oznámil velký plán na letošní rok a to ten, že v podstatě prioritou je dobytí Krymu naspět a nyní takovýto obrat. Já se tě chci zeptat na tvůj názor, protože ty samozřejmě, jak jsem říkal, tak se pohybuješ i na těch místech jako novinář. Co ho motivovalo, nebo kdo a za jakým účelem ho motivoval k tomuto přehodnocení situace? Tak já si myslím, že jeho největší motivací je fakt, že Ukrajina v tomto případě tahá za kratší konec toho provazu a prezident Zelenský už je v podstatě nucen zvažovat i tuto alternativu, že by podstoupil nebo vyměnil za mír nějaká ta území. Já si myslím, že do jisté míry v tom hraje roli i starosta Kyjevo, pan Kličko, který je výrazným kritikem pana Zelenského. A tady ještě taková zajímavá věc, oni, ty strany, se nemohou dohodnout údajně na žádných mírových jednáních, natož na míru, protože obě strany si trvají na svém. Například Rusko trvá na tom, že bude mít ve správě všechna ta území, plus ale ještě takzvanou defašizaci a denacifikaci Ukrajiny. A tady je potřeba se nad tím zamyslet, jak to chce Rusko udělat bez toho, aniž by, aby dobilo celou Ukrajinu a hlavní město Kyjev. Protože to v podstatě není možné. A tady já si myslím, že Rusko trošičku nadsadilo svoje požadavky, aby mělo nějaký manipulační prostor pro ta případná budoucí mírová jednání, ani aby oni mohli udělat tedy ten ústupek, že tedy nebudou trvat na takzvané denacifikaci Ukrajiny, ale postačí jim, aby si ponechali ta území, která dobila. A podle mne prezident Zelenský dělá velkou chybu, že nechce vyhlásit to referendum prozatím, protože podle ruské ústavy, ukrajinské ústavy musí takováto záležitost o změně území, změně hranic být na základě referenda. A prezident Zelenský říká, že ještě na to není čas, ještě není správná doba, aby se vyhlásilo referendum na toto téma. A podle mě dělá velkou chybu, protože čím více to bude odkládat, tím horší vyjednávací pozici bude mít. A nakonec, ať to bude kdykoliv, ať to bude na konci léta, na Vánoce nebo po novém roce, tak bude mít více toho ukrajinského území už ve prospěch Rusů, protože, jak víme, tak ruská armáda postupuje neustále po celé té délky fronty, vyvíjí obrovský tlak a postupuje zhruba 5 čtverečních kilometrů za den, což si může dát jako málo, ale když si představíme, že to je, vlastně získávají přímým bojem, tak to není zase tak úplně málo. Naše média i tuto skutečnost už přiznali, ale mají tendenci to bagatelizovat jako každé ruské vítězství nebo každou dobrou podařenou akci od Rusů, mají tendenci bagatelizovat, zrovna tak, jako mají tendenci zveličovat úspěchy Ukrajinců. Všimni si, že v našich zprávách, když Ukrajinci zasáhnou nějakou rafinerii nebo cokoliv, tak je to obrovské hrdinství od těch Ukrajinců. Říkají nám, jak Ukrajinci postupují, jaký to má smysl je podporovat. Ale současně v té liště dole, které se říká odborně Kraul, tak tam zároveň běží napsáno, že Rusko hlásí dobytí dalších vesnic a Ukrajina hlásí evakuaci dětí a lidí z těch oblastí. Takže to je takový rozpor na jedné obrazovce současně nahoře hrdinství Ukrajiny a dole v Kraulu úspěchy Ruské federace. A čím déle bude, jak jsem říkal, prezident Zelenský otálet s tím referendem, tím větší územní ztráty bude muset podstoupit. Ale to není to nejhorší, o území tady nejde, ale tady jde o životy.
tam ještě umře a bude zmrzačeno mnoho mladých životů, a to na obou stranách, na stranách Ruské federace, na stranách Ukrajiny. A my to nebo máme tendenci tady u nás v České republice, protože je to daleko, ty ztráty vnímat jako mrtvý voják. Padlo tam několik vojáků na té či oné straně. Ale zkusme si představit, že ti vojáci nejsou jenom čísla nebo jakýsi voják, že to je živá bytost. Člověk, který měl ještě nedávno rodinu, který má děti, který žije tím, že až to skončí, až se dostane prostě v nějaké rotaci zpátky, tak se setká se svojí rodinou. Ta rodina doufá v to též. A představ si, že ten člověk poslední, co uvidí, je nějaký záblesk a potom už neexistuje. Protože já si myslím, že vražda i v době války je vražda. A padlý voják je jenom legálně zavražděný voják, bez toho, aby si jeho vrah nesl nějaké následky, tak, jak je to zvykem v normálním světě. Milane, já jsem rád, že máme vysílání dneska společně my dva. Já také. Protože já vím, že ti můžu pokládat i nepříjemné otázky. A to velice nepříjemné. A já bych teďkon se zaměřil přímo na tebe, no ať posluchači, ať už z té či oné názorové strany vědí, s kým budou mít do budoucna i nadále tedy a zřejmě mnohem častěji na Svobodném rádiu tu čest. Ano. Já se vrátím zpátky k tomu, na začátku našeho vysílání, kdy jsme se bavili tedy o Alexandru Franchettim. A co si budeme nalhávat, tak samozřejmě lidé, kteří podporují mainstream, tak by tě mohli velmi snadno označit za proruského a proputinovce a tak to tě onálepkovat. Já si nemyslím, že zrovna tebe by nějaký nálepkování nebo to rozhodilo, ano. Ale proč se o tom mluvím? Protože ono to má ten druhý rozměr a to je ten trestně právný. Ono totiž to, jak víme, tak tento, řekněme, politický režim, zejména v otázkách tedy týkající se Ukrajiny a Ruska, tak se snaží a dělá to jakékoliv, řekněme, nesouhlasné názory, které jsou nesouhlasné v tom smyslu, že tedy ta Ukrajina není asi tak úplně, jak nám představují a podobně, tak oni velmi rádi se brání. Nemáš ty strach, ty osobně, strach nebo obavu z toho, že by po tomto vysílání, a my jsme měli už tady vysílání, kvůli kterým bylo rádio popotahováno před soudy, že by si mohl taktéž se stát, řekněme, obětí nějakého toho trestního oznámení nebo obžaloby? Nemám. Tolik stručná odpověď. A současně také musím vysvětlit, proč. Protože já vlastně myslím si, nebo doufám, že neříkám tady dezinformace, protože všechny informace, které ode mě zazní, nejsou dezinformace v tom pravém slova smyslu. Dezinformace je, když někdo neříká pravdu, někde něco zaslechne a šíří to dál. Ale já všechno, co říkám, tak je moje osobní zkušenost. Jsou to věci a situace, které jsem já osobně zažil a hlavně, které jsem osobně zdokumentoval a natočil. A já když tady budu říkat, že například, vezmu příklad z té Ukrajiny, jestli si vzpomínáš a posluchači určitě si vzpomenou, jak poslala Ruská federace humanitární pomoc Ukrajině. To byly takové ty kontroverzní bílé nákladňáky, které byly Ukrajinou zadržovány. A nám tady říkali, že ukrajinská rozvědka zjistila, že jsou plné zbraní, které jsou tímto způsobem pod záminkou humanitární pomoci dopravovány na Ukrajinu. Takhle kdo tomu mohlo věřit, protože žádná jiná informace v té době u nás nebyla. A co se stalo? Když jsem byl s kolegou právě v Doněcku, tak my jsme tam ty kamiony potkali.
Nedalo nám, samozřejmě byli jsme tam proto, abychom přinášeli informace, takže jsme se snažili ty informace získat a šli jsme za velitelem toho konvoje s tím, že máme takovou informaci, že by tam měly být údajně zbraně a protože tam jsou zadržovány. Ten velitel konvoje zareagoval způsobem, který nás trošku překvapil. On říká, tak víte co, naskočte si na ty nákladňáky a podívejte se. A kdyby vám to nestačilo, tak pojďte s náma. Tady kousek, ty kamiony budeme vykládat, pojďte s náma a můžete se podívat. A my jsme tam jeli. Do těch kamionů jsme se podívali. Měli jsme úplně volný přístup. Já už se trošičku opakuju, protože už jsem o tomto tady na Svobodném rádiu jednou hovořil a to říkám spíše to vězněnku v té souvislosti s těmi dezinformacemi. Ty kamiony opravdu obsahovaly mrkev, brambory, cukr, mlíko, zdravotnické potřeby. Všichni nám byli k dispozici na rozhovor a my jsme tam měli úplně volný prostor proto, abychom se tam mohli pohybovat a do těch nákladňáků jsme mohli nastoupit, ty krabice jsme mohli otevřít a opravdu tam žádné zbraně nebyly. A já jsem toto natočil a na mé skupině Azbest, abych si přiřál svoji azbestovou polivčičku, je také právě toto video, kde je vidět do těch nákladňáků, jak to dobrovolníci, volontýři uklízí z těch nákladňáků, vykládají a skladají a všechno to tam vidět, je tam i můj stand-up, jak tomu říkám, tady sami můžete vidět, co ty nákladňáky obsahují. A když já tady ve Svobodném rádiu například řeknu, že v těch kamionech nebyla žádná vojenská technika ani zbraně, tak to není dezinformace, protože já jsem to viděl, mám to natočeno a ty i naši posluchači to mohou právě v mé azbestové skupině vidět na vlastní oči. Takže já si myslím, že těžko nemůže naštnout někdo z dezinformací. A možná samozřejmě zvykáme si na to, že když má někdo jiný názor, než je ten vládní, ten jediný správný názor, tak je okamžitě proruský. A když je někdo proruský, tak už je v podstatě na hraně zákona, protože vláda vyhlásila, že Rusko je teroristický stát. A kdo je proruský, tak podporuje terorismus a terorismus je trestný a díky této šikovné spirále vede cesta rovnou na pankrác, ta nejkratší možná, ale ono to úplně není tak jednoduché, ale vlastně to takto může být, ale já se nebojím, já vím, že to, co říkám, je pravda a za pravdu umřel i mistr Jan Hus, já doufám, že za tu pravdu nebudu muset umřít jednou i já. No Milane, já v to doufám taky, ale já se tě na to ptám ještě z jednoho důvodu, protože ty jsi samozřejmě veřejně několikrát zde zmínil, že Alexander Franchetti je tvůj kamarád, že se znáte osobně. A Alexander Franchetti je ale, řekněme, vyšetřován tou Národní centrálou proti organizovanému zločinu u nás, jo? A proto já se tě ptám, jestli nemáš obavy, že se vlastně znáš s člověkem napřímo, proti kterému jsou takovýhle, vlastně padají takovýhle těžký obvinění, je stíhán a to ještě ke všemu právě NCOZ. Tak, Já ti odpovím otázku, Zdenku. Ty se nebojíš vysílat v jednom rádiu s člověkem, který zná Franchettiho? Ne. A zrovna tak já se nebojím, protože znám Franchettiho. Ano, znát nikoho, kdo je obviněn z čehokoliv, není podle mého laického názoru nic špatného, protože já jsem na Krymu nedělal žádnou anexi, nebyl jsem v žádné skupině, která by to tam organizovala. Já jsem tam byl čistě jako novinář, jako pozorovatel. A byl jsem tam legálně. I v té válce na Ukrajině, na Donbase jsem byl legálně. Byli jsme tam s kolegou, zastupovali jsme, jak je veřejně známo, mexickou televizi Televisa. Dokonce jsme dostali povolení od ukrajinského ministerstva obrany. Byla nám vystavena oficiálně karta ATO, Press Card, antiteroristická organizace Press. S touto kartou jsme legálně přes Ukrajinu dojeli až na východ, kde jsme obdrželi další ukrajinské povolení pro přechod přes tu demarkační bojovou linii až do separatisty ovládaného Doněcku, kde jsme se přihlásili legálně na Press Centru, kde jsme obdrželi civilní a následně i vojenské akreditace. Tato vojenská akreditace nás opravňovala k tomu, abychom mohli natáčet v zóně bojových dějství, to znamená tu samotnou válku přímo na tom bojišti. A stalo se to, že po návratu ukrajinští hekři se dostali nezákonným způsobem
do počítačů toho Doněckého press centra, kde ukradli všechny údaje legálně akreditovaných novinářů, kteří v té době působili v Doněcku. A tyto materiály byly zveřejněny na ukrajinském serveru Mirotvorec. Kdo ví, co znamená seznam serveru Mirotvorec, tak také ví, že to jsou seznamy lidí, kteří jsou Ukrajinou určeni k likvidaci. Je to takový velice sofistikovaný systém, jak likvidovat nepohodlné lidi, kteří ať už záměrně pravdivě nebo domněle mají něco společného s Ruskem. A odvodili to tím, že jsme spolupracovníci teroristů a ukrajinský národ má právo znát své nepřátele. A my jsme se na tomto seznamu toho mirotvorce ocitli. Nebyl jsem sám naštěstí, byl tam i kolega Carlos, který tam byl se mnou, ale byli tam i jiní novináři, byli tam Reuters, Russia Today, Fox News, Sky News a zkrátka všichni novináři, které v té oblasti v ten rok byli, kteří tam působili. A jelikož tam bylo hodně novinářů z celého světa, tak se stala taková vlna odporu a politických tlaků na Ukrajinu, že to není úplně demokratické a tak dále. A po nějaké době jsme byli naše jména z toho seznamu odstraněny. Nicméně byli jsme tam, existují záznamy o tom, já sám mám počítači, takzvaný print screen, kde krásně svítí moje jméno, telefonní číslo, e-mailová adresa, bydliště, číslo pasu a podobně. Aha. Takže to je Ukrajina a její praktiky s novinářema. A když jsme u těch novinářů, tak já mám ještě jednu takovou historku, pokud nám čas dovolí. Slyšeli jsem nedávno v souvislosti s výměnou vězňů mezi Západem a Ruskou federací, že všichni novináři a vůbec lidi zajati Ruskem jsou drženi neoprávněně, zatímco Rusové zajati nebo vězněni za cokoliv Západem, tak jsou to vrazi a prokázaní zločinci. Vlastně se v nás snaží vyvolat dojem, že novinář, který dnes působí nebo chce působit v Ruské federaci, tak je v ohrožení života. Snaží se vyvolat ten dojem, že když novinář z České republiky nebo odkudkoliv v Západu přijede do Ruska, tak mu hrozí zatčení, tak jako se to stalo některým americkým novinářům a tak dále. Bez jakéhokoliv důvodu. Stačí, aby člověk tam přijel jako novinář, bude chycen, zatčen, odsouzen a uvězněn. Tak já bych k tomuto chtěl dodat, že mně se to zdá jako naprostý nesmysl. Už jenom protože já jsem i na té ruské straně působil několikrát naprosto legálně jako novinář, dokonce při mojí poslední návštěvě, která byla na jaře v tomto roce, kdy jsem tam reportoval situaci ze Soči, z toho festivalu mládeže a následně potom z Krymského poloostrova, tak nám se stalo, že v Soči jsme byli díky mému kolegovi, který měl trošičku problém s vízem, což se potom vysvětlilo, tak si pro nás přijela ruská tajná policie, odvezli nás do toho jejich sídla, které nebylo nepodobné naši ruzinské věznice, vysoké zdi, osnaté dráty a tak dále, tak si říkám tak a teď se ukáže, jak je to ve skutečnosti. Oni věděli, že jsme novináři, my jsme mi řekli, že jsme novináři, že jsme tam natáčeli a tak dále. A představ si, že oni nám nic neudělali, přestože věděli, že jsme novináři, tak si jenom zkontrolovali naše pasy, dali nám napít a vrátili nás zpátky do hotelu. Tak to je trošku divný, protože já jsem čekal, že teda na základě našich zaručeně pravdivých informací, z našich zaručeně správných mainstreamů nás určitě budou zadržovat, vyslýchat, mučit, následně věznit. A ono se to nestalo, tak já jsem dostal trošičku rozčarován, že jsem teda zpátky na svobodě a musím teda pracovat a nebudu se válet v ruském vězení. Tak tolik na okraj, že teda není úplně všechno pravda, co se tady říká. Nebudou tě vyměňovat. Ano. A zase, Zdenku, je to moje osobní zkušenost, takže to nemůžu říct, že to je dezinformace, je to moje osobní zkušenost. Já jsem byl jako novinář zadržen ruskou tajnou policií, věděli, že jsem novinář a přesto všechno tady dnes spolu hovoříme a to bylo v letošním roce. Já mám ještě jeden dotaz, promiň, že to takhle co utínám. Rychle, jenom jeden? Jo, no protože máme 5 minut, 4,5 minuty do konce vysílání první části, ale já si to nemůžu odpustit, protože to se týká České republiky. Před pár dny proběhla v Praze
proběhla demonstrace a pokud se nemýlím, tak to byla demonstrace proti Azovu. Ty jsi tady hovořil o denacifikaci Ruskem. Já jenom chci připomenout, že i Spojené státy americké ještě donedávna měly embargo na dodávky zbraní právě Azovu. Joe Biden, je to opravdu pár dní, podepsal, že Azovu se dodávky zbraní opět můžou v podstatě povolit nebo dodávat ty zbraně. Ty jsi na té demonstraci v Praze byl. O co šlo a jak to proběhlo? A tady se někdo díval na televizi a viděl mě v televizi na demonstraci. Že jo? Ano, já to musím upřesnit. Já když jsem se dozvěděl, že tady ti Drahouškové z pluku batalionu Azov budou v Praze, tak mě to upřímně trošku šokovalo, protože z osobní zkušenosti vím, co konkrétně tento prapor páchal v Doněcku za mého působení v Doněcku. Týkalo se to rostlinné nemocnice a podobně a samozřejmě i tyto záběry ukážu ve své skupině. A já jsem se na tam chtěl jen tak podívat, prostě ze zájmu, chtěl jsem tu demonstraci podpořit a chtěl jsem vidět, kolik lidí přijde na Azováky, jako na atrakci a naopak, kolik lidí přijde říct, tak vážení, tohle ne, tohle se nám nelíbí, kdo přijde vlastně podpořit tu demonstraci. A já jsem se tam šel jen tak podívat. No a to jsem neměl možná. Protože stalo se to, že lidé mě tam začali poznávat. Já mám asi nějaký provařený obličej a spousta lidí mě poznalo a přišla za mnou jedna paní, kterou já jsem viděl poprvé v životě a řekla, pane Zadělák, když už jste tady, tak vy musíte tady na té demonstraci promluvit, což mě trošku vyděsilo. A říkám, ne, já jsem tady úplně jako soukromá osoba, já jsem rád, že nemusím natáčet, že nemusím mluvit, já chci prostě jenom podpořit tuto akci. A říká, tak na to už je pozdě, já už jsem vás tam dal do programu a v tu chvíli už mi začali volat na pódium. A po cestě na pódium já jsem přemýšlel horečně, co těm lidem pro boha budu tam říkat. Já jsem to vůbec nečekal, aby jsem hodně zaskočený. Nicméně řekl jsem tuto historku, tento příběh můj osobní, který mám právě s tímto batalionem Azov, jak oni za vlajení vlajek s těmi pověstnými nacistickými symboly hrdě odstřelovali nemocnice. Jednalo se o nemocnici Kalinina, aby byl úplně konkrétní, kde nám i paní, které jsme s kolegou několik dní předtím zachránili život, která byla na třídě Artyoma raněna z palby na takovém parku, tak my jsme jí vlastně pomohli a dobrali do té nemocnice a ona nám potom v té nemocnici dala rozhovor a před tou nemocnicí my jsme natočili ještě takový dojemný příběh, takové dojemné vyprávění jedné paní, která tam přišla o manžela a syna současně a byla tam proto, aby se vyzvedla její ostatky. Tak tento velice emotivní rozhovor a výpověď této paní ta také bude zveřejněna. Já už jsem to zveřejnil v jednom dokumentu, který odvysílala regionální televize, ale já tento dokument samozřejmě ještě dám i na stránky Azbestu. Takže tolik k tomu pluku Azov a já myslím, že můj příběh lidi oslovil, moje osobní zkušenost s tímto plukem a doufám, že jsem přítomné demonstraty nějak nepobudil nebo nesklamal. Určitě ne, tak ty jako akreditovaný novinář a samozřejmě se spoustou zkušeností, který skoro nikdo tady nemá v republice, tak ty zkušenosti máš, takže já si myslím, že určitě ne. A já nejsem překvapený z toho, že tě lidi poznávali, bo teď by tě nepoznávali, že jo? Tak já trošku ano. Teď seš novinář, tak se nediv. Tak, vážení a milí posluchači, nám se nachýlila první část vysílací našeho pořadu ke konci. Já teď předám slovo Martinu Dukátovi, který nám to vysílání dnešní technicky zajišťuje. Martin vám zopakuje telefonní číslo do studia a pustí vám nějakou příjemnou muziku a já se s vámi budu těšit za 15 minut. A ještě předtím, než předáme slovo Martinu Dukátovi, tak já připomenu, že po malé přestávce nám můžete telefonovat, psát SMSky a také nám možná zbyde čas na další témata, kterým bude například problém
LGBT komunity, a podobně. Máte se určitě na co těšit, takže zůstaňte s námi i po přestávce. Tak třeba děkuju. No a my si dáme tady nějaké písničky od vynálezu zkázy, že jo? To tady asi máš. Ano, moje vynálezovská polivčička bude ohřátá, ano, děkuji. A pak tu dáme ještě samozřejmě, aby to nebylo jenom, aby se tady Milan nevytahoval se svojí skupinou, tak tady dáme nějaké písničky od skupiny Ortel, aby to bylo aspoň výborně takhle vyvážené, když už teda jsme podle některých lidí nebyli vyvážení. Tak snad se vám to líbilo podle ohlasu a my si teďka dáme teda přestávku a děkujeme za to, že nás sledujete. Myšlenkách, že skoro lítám. Ty nevinný už nebudou chtít víc a vždycky ve mně odhalí, čím to, že pořád sebou zmítám. Kolik je věcí, co mi letěj hlavou. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším, vzpomínky jsou jen mojí krví. Teplo a chlad se ve mně střídá. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším, kvůli všem našim věčným slibům. Život se strašně těžko hlídá. Mě zbývá, odpověď neskrývám, občas to v očích ještě cítím, kolik je věcí, co mi střílej z palice. Ty nevinný už nebudou chtít víc a vždycky ve mně odhalí, čím to, že pořád sebou zmítám, kolik je věcí, co mi letěj hlavou. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším, vzpomínky jsou jen mojí krví. Teplo a chlad se ve mně střídá. Mluvím s tebou, kámo, s tebou. Jak dlouho netuším, kvůli všem našim věčným slibům.
zapomněl říct. Padám do mrákot v myšlenkách, že skoro lítám. Myšlenky se v pivu míchaj, pocity bez
se zastaví. Minut po 20. hodině stále posloucháte Svobodné rádio a stále s vámi moderátorská dvojice Milan Zadělák a Zdeněk Chytra. Jak už jsme předeslali, za několik okamžiků budeme připraveni reagovat na vaše případné dotazy, SMSky, připomínky a nerad to říkám, ale možná, že i kritiku. A právě pro tento případ je připraveno naše telefonní číslo 731-908-213 731-908-213. A my to máme připravené, ještě než se dovolá nějaký posluchač nebo napíše, tak my máme připravené nějaké témata a Zdeněk má ten svůj pověstný chromovaný otvírák na témata. Zdeňku, vezmi otvírák a zkus otevřít nějaké další téma. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer posluchačům i tobě, Milane, díky za přivítání do této druhé části. A druhým tématem, o kterém my jsme se chtěli bavit, tak je téma té, já nevím, jestli se to dá nazvat dneska ještě olympiády, a vůbec toho celého transduhového šílenství, kterého my jsme svědkem. Já se jenom přiznám, že jsem se dost tedy píděl po informacích týkající se toho boxera Khalifa a dostal jsem od Transparentu odpověď na to, když jsem se ptal, proč můžou tedy i v ženském boxu boxovat muži. Tak jsem dostal odpověď, že on je prostě žena, jo? Ale my máme teď telefonát, ať dáme prostor našim posluchačům, pak si to dopovíme. Ano, tady je naše studio, zdravíme posluchače, dobrý den, kdo tam? Halo, slyšíme se?
Tak. Ano, slyšíme. Ne? Výborně, už se slyšíme a vy jste v živém vysílání, povídejte. Dobrý večer, chlapi, tady je MPík Martin Pavlík v jistých kruzích na jiném konkurenčním rádiu zvaný MPík. Dobrý večer. Úplně za začátku, jak na to nezapomenu. Hmm. A prosím vás, velice bych chtěl popřát panu Vladimíru Kapalovi, ať se brzy uzdraví. Ano. Doufám, že je přivědomý, že se jeho stav nezhoršuje a tom bude stát lépe. Ano, my se k tomuto přání rádi připojíme samozřejmě a Vladimírovi přejeme brzké uzdravení. Zatím teda mohu říct, že jeho stav je setrvale nadále vážný, ale všichni doufáme, že jeho stav se bude rychle zlepšovat a s Vladimírem se tady brzy osobně setkáme a vy samozřejmě na vlnách Svobodného rádia. Prosím, no, víte, o dotaz. My jsme si tu s Vladimírem párkrát vzali do vlasu, ale to ještě neznamená, že bych ho neměl v oblivě. Prosím, takhle, dotaz. Ano. No, za prvé, chtěl bych ještě Milanovi říct, že lepší český song v češtině jsem teda neslyšel, než že mluvím s tebou. My se známe trošku zatím jenom z Facebooku. Rád bych konečně vás někdy potkal, chlapě, naživo na nějakém festiáku nebo na koncertě. Dotaz je o tom. Číslo jedna. Prosím vás, ten Milanův ruský kamarád Frančety, kde on momentálně teďka je? Tak momentálně je v Ruské federaci, musím říct, že není na Krymu, je někde v Rusku a já teď momentálně nemám informaci, protože jsme spolu dlouho nehovořili, tak úplně nemám informaci, kde se přesně v tuto chvíli nachází, ale je v Ruské federaci a je v pořádku a daří se mu dobře. Tak to je dobře, to velice moc rád slyším, protože já jsem právě měl strach o tom, že je chudák na Ukrajině a že na tom asi moc dobře není, protože já jsem o něm četl něco v tom našem ohavném mainstreamu, jako samozřejmě. Takže dotaz číslo dvě. Teď právě probíhá nějaká soudní kauza s nějakým naším hrdlořezem, který hrdinsky bojoval na Ukrajině a je před naším soudem obžalován z toho, že raboval, kradl a kdesi cosi čert ví co. Teďka si nespomenu na jeho jméno, ale vy určitě víte, o komu mluvím. Ano. VKčko z Aeronetu už o něm něco napsal před časem a má takovou teorii, že se tady tohoto darebáka, který bojoval samozřejmě na straně Ukrajiny, režim snaží zašít do basy proto, aby ho omlčil, protože hrozí, že bude něco zpívat, jo? Mm-hmm. Aha, teďka by mě zajímalo teda, co o tom ví Milan Zadělák, nebo co si o tom myslíte a tak dále. Takže teda otázku jsem položil, myslím si, že jasně, takže pokračujte, chlapi, v činnosti. Vencere moc, přepínám. Tak děkujeme moc krát za dotaz, vám přejeme krásný zbytek večera a naslyšenou. Naslyšenou. Díky. Tak, abych zareagoval a odpověděl na dotaz posluchače z konkurenčního, nicméně spřáteleného rádia, tak samozřejmě o této kauze jsem slyšel, jde o vojáka, který ze začátku, on nastoupil hned ze začátku v tom roce 2002 jako bojovník na Ukrajině, ještě předtím, než vůbec to začalo být legální a naší vládou, jak se říká, schválené. A on se tak trochu spolehl na tom, protože věděl, že tento zákon se chystá, že vláda schválí posílat dobrovolníky na Ukrajinu, tak on vlastně v předstihu tam přijel. Ono mu to samozřejmě také prošlo a měl se za velkého hrdinu. Mainstream vysílal jeho vstupy ze záznamu z jeho mobilního telefonu, které popisuje tu situaci, jak tam hrdině bojujou. Ovšem zapomněl si zmínit, že taky stejně tak, jak hrdině bojuje, tak také hrdině krade. A to se bohužel proláklo a teďka, jelikož už je to veřejné tajemství, takže nezbývá nic jiného, než ho za to soudit. Konkrétně o něm nic konkrétnějšího bohužel nevím, protože já od té doby, co jsem byl, mé jméno bylo zveřejněno na tom serveru Mirotvorec, tak já na Ukrajinu z bezpečnostních důvodů už nejezdím celá pochopitelně, neboť nejsem sebevrah, tak proto z té ukrajinské strany mám už jenom omezené informace. Ale tolik tento dotaz, já věřím, že jsem vás alespoň do jisté míry tímto touto odpovědí uspokojil a dáváme prostor buď dalšímu posluchači, který se může dovolat na náš telefon 731 908 213, a pokud nemáme žádného posluchače na linku, tak já dám ještě prostor Zdenkovi a jeho olympijským postřehům. No, Milane, já vím, že to téma je dneska mimo trošku kontext, jo, protože my se zavředli spíš do těch vojenských témat. Ale vůbec ale, ne. Ale řekni mi, jak je možný, že když mezinárodní aliance v boxu pro ženy
tak označí ty dva poslední semifinalisty, to znamená toho Kalífa a toho druhého, já si nepamatuju jeho jméno. Každopádně oba dva byli označeni za muže a byli minulý rok diskvalifikováni z té mezinárodní účasti. Jak je možné, že na olympijské hře se objeví a v podstatě skončí v ženském boxu jako dva chlapy, uznaní lékařsky chlapy v této disciplíně, když je to úplně postavený na palici? Tak tvoje otázka je možná, by měla být směřována na Mezinárodní olympijský výbor než na mě, ale co já si o tom myslím, no není ono to, nesouvisí ono nějak s tím zrůdným počtem pohlaví a s tím, že si člověk dneska může vymyslet, že když je židle, tak bude vlastně bojovat za židle a podobně. Za mě je to naprosto nepřípustná záležitost. Je to zrůdné, je to ohavné a je to vlastně podpora toho, čeho jsme svědky dnes, co se v Evropě děje. Tyto zvrhlosti budeme asi vídat a slýchávat častěji, tak jak se bude vyvíjet Evropská unie a tento směr. A to je vlastně téma, které jsem s tebou chtěl probírat dále, a to je ta LGBT komunita. Ono to s tím trošičku souvisí. Já doufám, že svět má rozum a nezajde to až tak daleko, čehož se bojíme. Zdenku, co ty si myslíš o LGBT komunitě a vůbec o této problematice? Abych byl úplně konkrétní, tak chystá se na nás přehlídka nahých zadků pod názvem Prague Pride, takový ten pochod. O tobě si známe, že ty jsi členem této jakoby komunity a moc si tě vážím za to, že vím, že ty se nebráníš žádné diskuzi, žádnému tématu. Tak jaký je tvůj pohled? Máš ty nebo víš, proč mají tyto lidé potřebu ukazovat svoje zadky a znázorňovat před národem svoje sexuální touhy, pozice a podobné věci? Je to velice v podstatě jednoduchý. Rozdíl oproti těm duhovým pochodům před 20 lety a dnes je ten, že dřív to byly v podstatě karnevalové slavnosti, bez excesu. Dnes je to přehlídka sexuálních odchylek, pokud budu slušný, a je to v kontextu celého toho politicko-ideologického směřování, protože je potřeba to samozřejmě protlačit zejména do škol, do společnosti, a jít záměrem je, aby to celá společnost ne respektovala, ale akceptovala. Je to vlastně forma, můžu říct, až totality, nebo ne až, ale je to forma totality, protože pod vlastně tohle s tou záminkou ty ochrany takzvaných lidských práv, které vůbec lidský nejsou, tak se skrývá útlak většinový společnosti. Dokonce ono nám to krásně ukazuje teďko Německo, protože v Německu zelení nyní požadují, aby se gender, prosím vás, dostal do ústavy. A to opět pod pojmem ochrana genderový identity. Jo. Což samozřejmě znamená, že jakmile tedy bude někdo toto jen kritizovat, okamžitě se bude dopouštět trestného činu. To znamená, že nám se tady z těch skupin lidí, a tady už nejde, prosím vás, ani o sexuální orientaci, tady jde o ten takzvaný gender. Zdenku, já tě na vteřinku přeruším, my se k tématu hned vrátím, ale dostávám pokyn od Martina, že máme další telefonát a ptáme se, halo, tady Svobodné ještě, rádio. Ještě teda, abych byl přesnější, tady byl takový dotaz. Jo, tak je to dotaz, není to telefonát. Bych to uvedl na pravou míru a nešířil tady paniku. Hoaxy. Tady někdo psal, zdravím, jak je to v Kurské oblasti Josef z Blanska. Takže takový dotaz asi na Milana. To je v Kurské oblasti, tak jako po celé frontě, já to vemu v rychlosti, je neustálý
statický tlak Rusů a i tam Rusové postupují, nevím úplně přesně, jak rychle postupují, ale ten tlak po celé té délce fronty, dalo by si říct, je konstantní, stálý a tato oblast není výjimkou, čili asi tak v rychlosti k tomuto dotazu. Já se ale zpět vrátím ke Zdenkovi a k jeho LGBT komunitě. Já jsem tě neslušně přerušil kvůli tomu, že jsem si myslel, že máme telefonní dotaz, měli jsme pouze SMSku. Nevadí, Zdenku, pokračuj. Já, protože samozřejmě nemám telefon u sebe, tak já nevím, kolik je zpráv, kdo jak volá nebo píše. Tudíž já bych jenom to svoje povídání ukončil tím, že se nad námi v tomto ohledu stahují mračna, legislativní mračna. A že to dospěje tak daleko, jako to dospělo v USA, kde se na těch transklinikách, který tam vyrostlo od roku 2007 do dnešního dne, o stovky víc, kde se přeoperovávají nezletilé děti, a to jen na základě toho, že se sami rozhodnou k tomu. Dnes už i bez nutnosti nebo povinnosti souhlasu rodičů. Takže tento trend bude i u nás, protože pan Beck to prosazuje do školství. Vy tedy ty nové osnovy učební a podobně. Je to, v podstatě my se dneska tady bavíme na válečná témata a tohleto je taky válka. Tohleto je válka kulturní. Ano. A je stejně nebezpečná jako válka vojenská například právě na té Ukrajině. Nebo nyní my tady máme, to je další věc, na kterou já jsem se chtěl Milana zeptat. Jo? My tady teď máme další konflikt, který se nám tu rojí, a to je konflikt mezi Íránem a Izraelem, mezi Íránem a Irákem. Prostě ty konflikty na spadnutí, je jich tu mnoho. A my, když jsme se tady, Milane, bavili o Rusku, tak světová západní média psala, že Rusové dodávají ty obranné systémy. My jsme měli S-300, oni do Iránu mají údajně dodávat S-400 modernější. Jo? Takže nám se tady na další prostě línii rojí nový konflikt, a do kterého je opět zapojeno i teda nějakým způsobem Rusko. A já z toho tak cítím, pokud se nezmění dramaticky politická reprezentace na té západní úrovni, teď mám na mysli Američany, takže my tady máme opravdu třetí světovou válku, jak vyšitou. Ano, k tomu mohu říct, že všechno, co tady říkáš, je extrémně alarmující, a jak to mohu jenom dodat, to, že tyto začínající konflikty na Blízkém východě a Středním východě, v Izraeli a tak dále, tak oni byli tak trošku ve stínu té Ukrajiny a my jsme si všichni mysleli a obávali jsme se toho, aby ten rusko-ukrajinský konflikt nepřerostl v nějakou velkou válku, případně jedinou válku, což se samozřejmě ještě může stát, ale situace okolo Izraele a tak dále, tak ta může vyeskalovat v něco ještě mnohem horšího a možná rychleji, než předpokládáme. A to je i to, co si například Amerika uvědomuje, proto se snaží na rozdíl od Ukrajiny vyvolat rychle nějaká mírová jednání. Okamžitě se snaží, co by světový policajt do toho nějakým způsobem promluvit do té situace. A mnozí lidé už si začínají uvědomovat, že to, co se děje tam, může být daleko vážnější, než je celá situace na Ukrajině. A pokud by bylo, tak vzhledem k vážnosti ukrajinsko-ruskému konfliktu, už jsou to dva velice závažné konflikty, které tak jako se mohou spojit v bouřku a může vzniknout hurikán, tak tyto dva konflikty se mohou taky velice snadno prolnout, případně spojit a mít naprosto nedozírné vojensko-politické následky. Může jít o velmi závažnou věc, to si řekl naprosto správně. Já se zeptám jenom Martina, máme nějaký telefonát nebo SMSku, Martina? Zatím nic nepřišlo, takže byl jeden hovor a jedna SMSka, zatím nic jiného nepřišlo. Proto já zopakuju ještě jednou telefonní číslo, na které můžete telefonovat nebo psát svoje dotazy, připomínky,
připomínky, případně nedej bože také kritiku. To číslo je 731 908 213. A než se někdo dovolá, tak já ještě poprosím Zdenka, my jsme Zdenku mluvili před vysíláním o upřímnosti. Ne, to já tebe vtočím, protože já myslím, že máme, vidím na Martinovi, že něco řeší a máme další telefonát a ty mají většinou přednost. Máme tady ještě SMS-ku, ano. Ale to je takové SMS-ka. Spíš poděkování, ale nicméně já bych teda, hezký večer, pánové, děkuji za vaše vysílání, tématem dnešní doby lží už bylo tolik, pravda se trestá, nemám otázku, jen se utvrzuji, co si myslím, Zdenku, co si myslím, Zdenku Chytro, znám z vystoupení z Vanska, Milana z vysílání a z jeho profilu na AZBS pro Milana, takže to je jenom takové konstatování, ale myslím si, že je slušné to přečíst. Takže. Tak, děkujeme Martinovi za vsuvku. Ty jsi říkal, že mě předušíš, tak mě předuš a řekni, ano. Co jsi mi chtěl říct. Jo, tak já jsem nechtěl toho tolik říct tobě, jako spíš našim posluchačům. Ano. Skutečně pište na telefonní číslo dnes a volejte, jaké uvádí pánové Martin a Milan, protože mě tady taky chodí SMSky, tak jestli dovolí Martin, tak já ano. Přečtu aspoň teda jednu, ale opravdu pište na ty telefonní číslo dneska uváděné ve vysílání. Zdravím vás oba, děkuji za výživné vysílání. Hráli jste skladbu od kapely Ortel, kde frontman zpívá Komu hodit hlas. Ptám se, jakou volbu v rámci následujících voleb máte vy, pánové. Děkuji, posluchač Sehnal. Tak děkujeme panu Sehnalovi za dotaz. Tak Zdenku, ujmi se toho první. Jo, on nám tam zvoní telefon, já ho slyším. Ano. Já bych jenom, jestli teda, když už to byla takový dotaz, já se tady zapojím. Určitě bych volil stranu, která má nějakou prostě relevanci, která má nějakou sílu, to znamená v mém případě SPD, ale co bych rozhodně nevolil, jsou nějaké strany, které prostě se potácí pod 1% a to vždycky způsobí akorát zahození hlasu a vlastně utvrzení té situace, která je teďka a jestli můžu... Tak Zdenku, pokračuj. U mě je to jednoduchý, já volím všechno a dneska to u mě platí víc než kdykoliv předtím, co je proti těm systémovým nebo prorežimním, vlastně proti tomu režimnímu systému dnešnímu, který je lživě označují za demokratický, takže já tím, že další volby budou tuším krajský a jdou tam koalice, tak já budu volit samozřejmě koalici složenou SPD, Trikolora, Pro, pokud se nemýlím, tak v tomto složení tam jdou. U mě jednoznačně protisystémově. Ano, s tím, co jsi řekl, s tím protisystémovým, s tím mohu souhlasit, nicméně já tyto dotazy a tato vyjádření úplně nemám v láse, protože mám takový pocit, že bych mohl ovlivňovat posluchači, ovlivňovat voliče a ať řeknu cokoliv, tak se můžu stát buď obdivovaným souhlasně a nebo naopak nenáviděným, podívejte se, ten zaďalák blbec, on volí tady tu stranu. A proto já se tohoto tématu s dovolením nezúčastním a svoji politickou vůli bych si s dovolením nechal pro sebe, ale pojďme na další téma, nebo Zdenku, chtěl si ještě něco dopovědět k tomuto tématu LGBT komunitě? My k tomu máme tady dokonce i dotaz. Ale. Zdravím, což říkáte na LGBT prapor na Ukrajině. Děkuji, Sehnal. Tak pan Sehnal se ptá ještě na LGBT prapor na Ukrajině. Tak já, jsem říkal, na Ukrajinu úplně teď nejezdím, ale vím, že tam volají různé prapory. A proto je docela možné a dokonce je pravděpodobné, že prapor s duhovými barvami, duhový vlající krásný prapor LGBT na Ukrajině hraje. A je to z toho důvodu, vlaje nehraje, a je to z toho důvodu, že Ukrajina se snaží, seč může, smarností sobě vlastní se přiblížit tomu západu a když Ukrajinci vidí, že na západě, jak se říká, frčí tyto duhové barvy, tyto šílenosti, tak oni samozřejmě nemohou stát stranou a každá pitomost, která se na západě odehrává, se samozřejmě musí odehrávat i na Ukrajině, tak já si myslím, že je to spíš z tohoto důvodu. Ale podle mne, za mne by se Ukrajinci spíš měli starat, aby tam nevlály vlajky s nacistickou symbolikou. To bych Ukrajincům chtěl doporučit, aby se tímto zabývali v první řadě, než začnou vyvěšovat duhové prapory a různé jiné podobné hlouposti.
Tak Zdenku, ty jsi říkal před vysíláním, promiň, ty jsi mi před vysíláním, když jsme si tak nezávazně povídali po telefonu, tak jsi říkal, že se můžu ohledně této tématiky LGBT ptát upřímně na úplně cokoliv a ty s tím nemáš podobné odpovědi, tak já bych s dovolením trošičku využil tohoto práva zeptat se tě na úplně cokoliv a mám tedy na tebe dotaz, který si myslím, že by mohl zajímat i naše posluchače. Ono se říká, že homosexuální komunita je vlastně nejvíce promiskuitní ze všech komunit tedy. Zdenku, je to pravda, nebo je to úplná pitomost mimo mísu, nebo jaký je tvůj názor na to? Jednoznačně je to pravda. Jednoznačně je to pravda, protože týká se to, nevím jak u žen, u lesbických, ale u mužů je to stoprocentní, protože muž z podstaty samozřejmě je v uvozovkách dravec. A pokud máte komunitu mužů, kteří v podstatě nejsou vázáni více těmi vztahovými záležitostmi, tak je to i logický. Jo? Hmm. Je to pravda, ten, kdo tvrdí, že to pravda není, tak lže, protože já jsem se v té komunitě v Pražský pohyboval 15 let, v Berlínský, tu jsem teda poznal jen tak okrajově, protože mě ta komunita tak nějak přestala vonět, tím, když to tam začalo zacházet opravdu za únosné hranice. Ale je to prostě pravda a je to daný hlavně opět tou biologií. Jo? A víte, ono dřív to bývávalo tak, že ti homosexuálové, oni nechtěli ani tak, aby se o nich jako mluvilo a vyplouvávalo na povrch to, co vyplouvá na těch pochodech a na těch prajdech. Protože oni si chtěli nechat vlastně tenhle ten způsob života v anonymitě. Já netvrdím, že každý homosexuál je promiskuitní nebo že je tímhle tím způsobem života, kde bere v podstatě sex jako nějaký sport nebo koníčka. Mm-hmm. Ale je v té komunitě takových lidí zastoupených docela hodně, já si myslím, že nadpoloviční většina, drtivá nadpoloviční většina a já to neodsuzuju, protože to jsou lidé, kteří nikdy neměli nebo nechtějí mít děti, neplánujou je a podobně, tak ať si dělají, co chtějí. Samozřejmě my bychom tady mohli dlouhosáhle hovořit potom o otázkách zdravotních, o otázkách HIV, žloutenek a tak dále, ale na to tady není ani čas, ani prostor. Fakticky, co je problémem dneška, takže to, co se vždycky dělo za zavřenými dveřmi a co se dělo tedy v těch sex klubech a gay klubech a podobně, tak se dneska dostává ven právě na ty ulice v rámci těch různých duhových prajdů a podobně. A bohužel se to dostává i do škol, mezi malí děti, což je teda úplná katastrofa. Já to ukončím tím, že jsem sledoval videa, tuším, že buď to z New Yorku, nebo z Los Angeles, kde ty duhové pochody už proběhly, myslím, minulý měsíc. A jako když tam na ulici, kde chodili děti, měli dva, řekněme, homosexuálové prostě s určitým fetišem bazének nafukovací na chodníku a ten jeden močil po tom druhém a prováděli tam orální sex u toho a podobně, tak jako toto už je tedy těžce za hranou. Jo? A to je to, co je dnes prosazováno a propagováno, i když samozřejmě jak politici, tak zástupci těch neziskových organizací tvrdí, že to není pravda. Je to pravda, vidíme tu progresi, vidíme ten rozvoj prostě, nebo ten postup na tom západě a je to něco, je to naprosto za hranou. Zdenku, já ti děkuji za upřímnost, za vyčerpávající odpověď. Já bych s dovolením ještě malinkou chvilku u tématu zůstal, protože mě by zajímalo, jak velký může být problém seznámit se v této komunitě, ať už hovoříme o gejích nebo o lesbičkách. Jak se třeba mezi sebou poznávají, může být problém vlastně to samotné seznámení?
No podívej, to záleží na tom, co hledáš, jo. Protože pokud hledáš jenom sex, tak to je velice jednoduché. Buď tedy samozřejmě jsou proto určeny ty duhové podniky, dneska to probíhá ale hodně na různých těch duhových portálech na internetu, tam stačí skutečně jenom pár minut si s někým napsat, někoho si, já jsem tomu vždycky říkal výběrové řízení, protože ono to opravdu tak funguje a jako to není absolutně žádný problém. To je prostě otázka opravdu pár minut, jo. Samozřejmě tak tam záleží na tom, jak člověk vypadá, že jo, pokud má 200 kilo a je takovej, řekněme, nepohlednej, tak to má složitější, ale když jako v kontextu toho, o čem my se tady bavíme a toho celku, tak je to velice jednoduchá záležitost. Samozřejmě horší je to potom u těch lidí, kteří hledají například vztah, protože ty portály jsou většinou a i ty podniky jsou většinou zaměřené právě na ten sex a na tu zábavu, takže to je potom prostě spíš otázkou náhody, nebo hlavně otázkou hledání na jiných platformách. Co je zajímavé, a nechápe to nikdo, ani psychologové to nedokážou vysvětlit, že homosexuál z drtivé většiny teda pozná na druhým chlapovi, že je homosexuál, aniž by ho znal, třeba jenom když jde po ulici. A ani se tak nemusí projevovat ten dotyčný. Jo. Prostě tam, nevím, proč to tak je, ale když to řeknu obecně, my se prostě poznáme. My se prostě poznáme. Jo. Říká Zdeněk Chytrá. Ano, my se prostě poznáme, jo. Feromony možná, já nevím. Ano, počuchu. Nevím, jak to děláte, ale je to obdivuhodné. Zdeňku, já ti děkuji za naprosto vyčerpávající a super upřímné odpovědi, za to, že jsi nás trošičku zasvětil do této tematiky. Ale já bych tě možná poprosil, pokud tady nemáme nějakou SMSku nebo telefonát, Martine. Zatím nic není. Nemáme, dobře. Tak já bych tě poprosil, aby si se chopil svého otvíráku na témata a pokusil se otevřít případ. Pokud máš tedy nějaké další téma. Já mám témat spoustu, ale já bych k tomuhle tomu chtěl doplnit ještě jednu zásadní věc. Jasně. Ty politické neziskové organizace a ti zástupci těch neziskovek, tak oni lživě tvrdí, že zastupují jakousi LGBT komunitu, jo, do který pro normální chápajícího člověka spadá každý člověk, který má jinou sexuální orientaci. Prosím vás, za prvý, není to vůbec pravda, protože oni zastupují pouze ideologicky stejně nastavené aktivisty, jako jsou oni. To za prvé. Za druhé, co se týče těch pochodů a těch prideů, když na to i Česká televize dělá obrovskou reklamu, jak se do Prahy, jak v Praze budou, řekněme, oslavovat ty duhové dny 10 000 lidí a 100 000 lidí. Drtivá většina z nich jsou turisti ze zahraničí. Je to obrovská, řekněme, turistická atrakce, která Praze přináší do rozpočtu obrovské peníze. Jo? Takže za vším hledej peníze. A co je nejdůležitější? Tak tyto neziskové organizace pod sebou zaštiťují nejenom sexuální menšiny, jak se spousta lidí mylně domnívá, ale oni pod sebou zaštiťují právě i ty různý genderový identity, nebo lidi, kteří se identifikují vlastně tím jiným genderem. A to nemá se sexualitou vůbec, ale vůbec nic společného. Mm-hmm. Protože tam to jsou lidi, kteří můžou být heterosexuálové a většinou i jsou, ale prostě se cítí být něčím jiným, koníčkem, ženou, mužem, to je úplně fuk čím. A nejedná se tady o tu LGBT komunitu v tom pojetí, jak to bejvávalo dřív. Je to úplně celý, řekněme, dneska převrácený. A je pravda, já to říkám naprosto otevřeně, že pod to LGBTQ+,
tak pod to plus jsou zařazeni i pedofilové. Aha. A kdo hledá důkaz, tak ho najde ve stínové zprávě České ženské lobby, která je vlivná v tom, že její zástupci sedí i v poradních úřadech vlády a která v této stínové zprávě právě pedofily do této skupiny pod to plus řadí. Jistý pan psycholog, tuším, že to je psycholog Procházka, se jmenuje, tak ten o tom tam právě píše takové prapodivné pojetí, kde on ty pedofily v podstatě odděluje od zneužívání dětí, nebo píše tam, že pedofilie je potřeba oddělit od zneužívání dětí, což je naprostý nesmysl. Pokud nemáme dotaz, já to ještě můžu trošičku rozvést. Můžeš, protože dotaz nemáme, ano. Ta pedofilie je totiž to obrovský téma i na tom západě a samozřejmě, že se to nelíbí spoustě lidí a spousta lidí na to poukazuje, těch kritiků. Jo. Tady totiž to opět. Česká ženská lobby se hájí tím, že pedofilie je uznána jako sexuální orientace. Jenomže jako sexuální orientaci pedofilii uznali pouze některé státy a nepanuje na tom jednotná odborná lékařská shoda. A i samotné WHO pedofilii uznává jako deviaci. To znamená, že my opět jsme tady mystifikováni a obelháváni tou terminologií, kterou oni používají a tím překrucováním vlastně těch faktů, která jsou. A tím, že se nám tady dostává do prostoru to překrucování těch různých termínů, tak lidé jsou záměrně mystifikováni a vzniká nám tady jedna obrovská početná skupina lidí, kterou oni vlastně zastupují, ale už to nejsou lidé, nebo to nejsou lidé prostě, o kterých se ta většinová společnost domnívá, že o ně jde, jo. A to je ten obrovský problém. Říká Zdeněk Chytra, ty si to téma rozebral a naprosto totálně vyčerpal. Zdenku, já jsem tak trošku čekal, nebo doufal, že se mne zeptáš, a jak je to vlastně s homosexuály nebo lesbickou komunitou v Rusku? Tak jestli to zajímá, tak no, zeptej se. Já se tě na to zeptám, ale já to vím sám, protože než se tě na to zeptám, Milane, ano. Tak já jenom řeknu, že minimálně dva ruské homosexuály žijící přímo v Moskvě mám jako kamarády. Jo, je pravda, že jsem je dlouho teda s nima nebyl v kontaktu, ale jeden se jmenoval Felix a druhý se jmenoval nějak Vodie, ale to už je strašně dlouho, to je tak 20 let dozadu, jo. A na Felixe si pamatuju. A to byl kluk, který tam studoval univerzitu a on mi říkal, že... No, to je jedno, já to nebudu teď prozrazovat, já se ptám tebe, jak to je. A potom mi schválně řekneš, jestli se moje a jejich zkušenosti shodují, nebo se naopak velice... Tak se mě zeptej, Zdenku, no zeptej se mě schválně. No tak, Milane, jak je to teda s tím naháněním těch homosexuálů v tom Rusku, jak tam prostě je nahánějí a jak je tam týrají a šikanujou, tak už to řekni do toho rádia konečně. Ani se mě neptej radši. Ne. Je to tak, že ruská společnost, pokud já jsem tam stačil zjistit a i o toto téma jsem se ve volných chvílích zajímal, tak co já vím, tak ruská společnost homosexualitu jako takovou úplně přímo netoleruje. Není to zakázané, není to nic protiprávního, ale jít vidět na ulici homosexuální nebo lesbický pár spolu, tím spíše držet se za ruce a podobně, nebo dokonce nějaké další intimnosti, tak to je pro ruskou společnost naprosto nepřijatelné a nepřípustné. Ano, děje se to, jsou tam i kluby, prostituce, ač je tam zakázaná a trestná,
tak se děje, ale ne tak jako na západě, ne tak legálně. Je to opravdu trestné, zrovna tak jako držení i nepatrného množství třeba marihuany, trávy takzvané, tak jenom stopové množství, jenom jedna malinká snídka vás může dovést až do vězení. Takže ty zákony jsou tam takto trošičku odlišné. Ale jak už jsem říkal, ruská společnost homosexualitu ani nic jiného nepodporuje a naopak říká, že my tady v Evropě jsme blázni, že toto podporujeme. Tak to je moje zkušenost. Zdenku, teď zkušenost tvých kamarádů. Úplně to, co říkáš ty. No, tak děkuji za souhlas. Prosím vás, máme tady telefon. Wow. Takže slyšíme své svobodné rádio. Dobrý večer, ty to máš zjistěně, prosím, já jenom v rychlosti chci se zeptat, nevíte, náhodou přišel mi mail o tom, že jsme si koupili letadlovou loď od Italů. A chtěl jsem se na to zeptat, na tom pravdy, jestli jo nebo ne. A jestli, že údajně se Rusové rozstřelili nějaký zásoby, nebo ty sklady na Ukrajině, že se zvýšila radiace tady v Praze. Také děkujeme, mějte se krásně, děkujeme za dotaz a naslyšenou. Tak já musím naprosto upřímně říct, že o tom nic nevím, pokud jde o tom, že Rusové rozstřílili nějaké sklady, tak to je naprosto běžná věc. O tom, že by tam byla zvýšená radiace, takto. Zvýšená radiace, pokud jde o nějaké konkrétní odstřelování, ať už střelami s ochuzeným uranem a tak dále, což řeší teďka případně Srbská republika, která prostřednictvím jednoho právníka podává žalobu na NATO, protože tam byly používané střely právě s tím ochuzeným uranem a část Srbska je touto radioaktivitou zamořena. Samozřejmě já tento případ sleduji a budu vás informovat o tom, jak se tento případ té žaloby vyvíjí. Samozřejmě je možné, že ukrajinská strana nebo třeba i ruská také mohou používat tyto střely, protože oni z taktického hlediska tyto střely jsou velmi výhodné, ale vlastně zanechávají po sobě dlouhodobé a dlouholeté následky. Tak jestli tam jsou naměřené nějaké jiné hodnoty zvýšené radioaktivity, tak to může být buď používáním těchto střel, anebo to může být i tím, co se děje v oblasti Černobylu, protože i v černobylské oblasti jezdí obrněná vozidla, tanky, především ruské armády. A tam se může stát, že touto činností může dojít k nějakému zvíření té půdy a může dojít ke zvýšení radioaktivity. Ale nemělo by to být nic zásadního, nic, co by mělo ohrožovat, ať už Ukrajince, Rusy, nebo dokonce nás Evropě. A pokud jde o tu letadlovou loď, nebo ponorku, nebo co jsme to měli koupit, tak my kupujeme hodně blbostí, hodně špatných obchodů, hodně letadel, které nepotřebujeme a potřebovat ani snad nebudeme, tak já bych se nedivil ani tomu, kdybychom si koupili letadlovou loď a paní ministrině by tam mohla přesně se učit start z letadlové lodi. Nic není možné. Já už jsem se zvykl na to, že co se dneska zdá být absurdní, nebo není nic tak absurdní, aby to zítra nemohla být pravda. Zdenku, co ty myslíš? Tak já, protože jsem v Černobylu v roce 2019 byl, 4 dny jsem tam strávil a můžu říct upřímně, že to byl prostě největší životní zážitek, co jsem kdy v životě měl, protože vidět to město duchů, tu elektrárnu, a která mimochodem je částečně funkční, protože tam pořád funguje ta rozvodná elektrická, tak je to prostě strašně zajímavý. Ale jak jsi říkal, Milane, tak pokud tam v té černobylské oblasti jezdí tanky, tak já si myslím, že to není zrovna úplně nejlepší. Za prvé proto, protože ta radiace se vlastně vsákla od toho výbuchu o 30 cm do země. Ano. Takže ona není moc hluboko, oni počítají s tím, nebo počítá se to tak, že zhruba za rok klesne ta radiace do té půdy o 1 cm. A za druhé, co vidím jako větší problém, tak je ten rudý les. Protože v černobylské oblasti platí, že tam se nesmí ani vlastně ten les uklízet. Tam pokud je vítr, nebo tam spadnou suchý stromy, ty větve, všechno, tak to tam zůstává. Nesmí se s tím manipulovat, my jsme to viděli na vlastní oči, opravdu to je
ty stromy jsou samozřejmě mrtvý, ale leží to tam. Tam stačí, je to suchý, tam stačí jedna jediná jiskra. Ten les chytne a ten les je opravdu velice silně, jako snad jediný, řekněme, takový rizikový území, nasáklej tou radiací. Tam se nesmí, nesmí se ani k němu, na moc blízko, tam je to prostě vyhrazený. A ten les je to nejnebezpečnější, kromě teda té sloní nohy, jo, která je ale pohřbena. Tak ten les je to nejnebezpečnější, co je vlastně otevřený. A jestli si pamatuješ, tak když tam byly ty požáry, tuším 2 roky nebo 3 roky dozadu, tak to byl obrovský malér, protože problém toho lesa je, že jakmile ti začne hořet, tak se ta radiace okamžitě dostává do vzduchu a ty větry odvanou pryč. A nedej bože, aby se tam teda jako střílelo, nebo aby tam vybuchovala nějaká munice. Jo. Já to považuji za hodně, hodně rizikový a říkám zase ze své vlastní zkušenosti, protože my jsme tam byli. Ano, je to pravda, že například, jak říkáš správně, požár, tak je velice riziková záležitost. Já jenom doplním, že tanky a obrněné vozidla, které touto oblastí projížděla, patřily teda ruské armádě. Nevím, zdali vojáci a ta technika měla nějakou ochranu, nebo jestli vojáci měli nějaký antiradiační obleky. Nevím, nicméně tam díky tomu přesunu ke zvýšené radiaci došlo. Jestli to ta ruská armáda udělala, protože neměla v tu chvíli jinou možnost, aby hodnotili tuto cestu jako strategicky výhodnější, buď to tak, ale toto jsou informace, které se ke mně dostaly. A já ještě dodávám, že kdyby bylo nějaké riziko zvýšené radiace, tak satelitní sondy by tuto radiaci určitě zachytily a nemyslím si, že by se zvýšená radiace dala nějakým způsobem před veřejností zatajit nebo ututlat, že bychom to asi viděli. A otázka je potom, co by nám řekli, jak by to zdůvodňovali, kdo za to může. Samozřejmě za to by mohlo Rusko, které údajně střílí na atomovou elektrárnu, což je samozřejmě za mě naprostý nesmysl, proč by někdo střílel na něco, co už má pod kontrolou. Takže všichni víme, co se tam děje a tam to spatřuji jako větší riziko. Ne, že by byla zasažena přímo ta elektrárna nebo reaktor, ten by měl být proti takovýmto věcem docela hodně odolný, ale může se stát, že někdo udělá chybu, protože ten personál, který tu jednu elektrárnu obsluhuje, už nemá tu úroveň, kterou měl před válkou. Hodně se improvizuje, dochází tam k problémům s chlazení a tak dále a může se stát, že tam dojde k nějakému problému a tam bych to viděl jako zásadnější, protože, co se budeme povídat, je to největší jaderná elektrárna, pokud ne na světě, tak v Evropě určitě. No, já chci jenom k tomuhle tomu dodat, že tyhle rizika u Černobylu rozhodně nehrozí. A to z toho důvodu, že v černobylské elektrárně už nejsou v provozu žádné jaderné reaktory. Ano. Je to všechno povypínané a ten vlastně veškerý ten radioaktivní materiál tak byl odvezen. Tam není v té elektrárně nic. Tak není tam vůbec nic a to říká Zdeněk Chytrá a Zdeňku, já tě opravdu velice nerad přerušuji, ale pohled na hodinky mi říká, že máme 21 hodin a to je čas, kdy se neradi, ale musíme se rozloučit. Takže já ti, Zdeňku, děkuji za pomoc s vysíláním, za tvoje perfektní odpovědi, za skvělou moderaci a já doufám, že se v nejbližší době ještě uvidíme a uslyšíme tady na vlnách Svobodného rádia. Zároveň děkuji Martinu Dukátovi, že tady perfektně obsluhoval naši techniku, že vyřizoval telefony a SMSky a vůbec za to, že celé vysílání proběhlo bez větších technických problémů. Mějte se krásně, od mikrofonu se s vámi pro tuto chvíli loučí Milan Zadělák a Zdeněk Chytra. Naslyšenou. Naslyšenou.